Okay, budeme hrát petang. Petanguje? Mám prostě 4,5 ne? Zůstali jsme 3, pana už chtěli. Jak se půjde hezky po cestě? To mám taky. Ale není moc dobrá. Kdo? A na napití je to. Dám si tady to, co nevím, co je. Pak natáčíš, jo? Čau. Hej. Nejsem nekoukej. Majko Jazovský. Ano. Čiči. Sousedovi cieníček. Sežral mi můj perníček. Točíš to, doufám. Jo? Proč nemáš HDčku, ty volič? Natoč si Richarda, jako stojí za to. Jak jsem vylil Coca-Colu? A neprýš až vedle v Čechách. Šouka 30 korun vyteklo. Tak, kdo jde Lujberdy? Já. Pajo! Jdeme. Isha. Táďo.